Tak jo, dneska je den druhý. Dneska jedeme do nějakých Litoměřic, to je nějaký pivovar. Tady je Lubo, začátek čestý. Jdeme na to. Čekaj, to musím tam. Jdeme na to, Mile ready. Ale... To jsme jezdili na lodi, tady jsme jezdili na lyžích. A na kruhu kam. Kruhu mi vyhovali. Ty ryby. No? Tam víc paši ty ryby, tam bez skákat vidíte se lidi, ryby, vole. Taky běžky. Tak to je starý? Nevím, Míro. Mám problém, mám pocit, že máme problém. Ne, to bude nějaký boční vchod, musí být. No, tak možná jsme měli běžet, tak tamhle paninky. Paninky, sloučenky. To jsem měl běžet úplně. Oni budu říkat, barvik, ne? No, oni budu říkat, taky uchyl, a paní, potřeba se vám zeptat něco. Tak tudy. A jo, to je cesta. OK, tak se někam dostáváme už. To potřeba nahoru, ne? No, uvidíme. Možná, že ani ne. Ale jako, že to nebylo velmi, chodí jen tak, takže... Si dávám rest. Zkoušíme to. Co? Já tam jdu. Takový plísni. My se napojím ze zhora. To je fakt obrovský. To je v pohodě, ani nemusím rozpíkat. Já vůbec se nezorientuju. No právě, abych možná nějak a nevím, aby jsme se nestratili. Ale co tady loupali za kabdáš, ty to? Víš jo, to se začíváme. A on mnou tu nehořelo. No tak taky tady máš velkou cestu. Zapáhal tady. To těší, jo. Vidíš, ale ty máš tu. Sorry, kluci. Vadí. To jsou, co to je? To jsou kamna. Já sám. O, ty jsi měl. Taky mě nedělal, vidíš? To měli ten výtek na videu. Co? Tyhle ty píčoviny a řekl, že tady jsou houbaře nebo něco takového. Tady je lepší vzduch už. A tady je větší teplo. A, teď ještě hrníkový dráty. Tam to kape. No to šelo, nejde. Ale tady je to schodiště. Jo. Potom se chodí nahoru, no. Tam slezal i ten výtek. Tam výtah. Možná asi ještě tam, ne? Potom ještě vedl. Jde ještě níž. A tam nic nebude, podle mě už dole, tak se můžu podívat. Tam z toho bych nechtěl vypadnout, když půjdu kolem. Tam jsem se třeba zrovna chtěl dostat dolů. Tak tam nejdem. Nemáš to daleko pod zemou, nechám moc. A tam dole lístva, 60 metrů pod zemou. Tak bychom mohli jít dolů. No to nějaký dostačí udělat to. Teď ti vezmíš pojď hotel z toho. Tady východ, ne? Zachytej na týra, Domino. Jo.
Jo. Jo, takhle. Jsem zapomněl. Ty píčo. Vede to tam někam. Péro. To vypadá jak Plzni, ten styl. A další východ. Je to záchody, ale pravděpodobně. Teď jenom chodil, ale vidíš. Lubo? Jsi šla do hovna. No, nechtěl jsem ničeho šlápnout. Záchody, tady. I z pršky. To jsou mě srát, buzelanti, ty vole. Co? Tak to je, myslím, celkem čerstvý, ale ty stopy. Nevím žádný, co vyšli nazpátek. Co bylo? Strašně všechno vystupí ty stropy. Tam to vypadalo dobře staře. To je vtipný. Tady Telefon, ne? Nebo něco. se tady musel dělat lidí. Jo, třeba. Já jsem se ani nečet nějak, kdy to zavřelo. Že od volku bych si to ptal. Počkej, ta se možná nějak dostaneme i zadem. Takže tam půjdeme nahoru, ale už si ještě šel podívat tady. Jo? No, pojďte dál lidi, pojďte dál. Tady vařím vlastně, že jo? Co tady budu vařit. Tady můžete jít na základ, jestli chcete. Nebo pěkné, jak to bylo? Ty píčo. Někdo semenil, asi dál tady byl. Pojď se podívat. Počkej, Dá do semeno. chci být oplodněnej, kámo, dády. Koukej, ty dá do sémě. Koukej, jestli teče. Ládo. Dá ty dobytku. Asi jo. Jsem tam ten východ. A to jsou pece, ne? Jo. Jo. Den druhý, Lubo se ztratil. Odešel tam za ti dveře. Za ti dveře. Vůbec nevíme, kde je. Už jsme zbyli jenom já a Míra. Já jsem tady hlídač. Tady je prachu strašně moc. Lubo? Míra. Cigán! To je obrovský komplex a král se tady líbí. Chodíme ve sračkách tady, jo. To jsou boty do práce, takzvaný. Kámo, taky o nic lepší. No. Nepotřebuješ na teď ještě podle mě. Píšek, hasiče nezavoláme, nikoho. Zdeno! Další patro mezi, jo.
mráz výšky. Takže jsme tady, to je vlastně sklad tenisu, vedený mnou a Mírou. vrátíme se sem zítra nebo pozítří. Je to tady fakt Tak obrovský. jo. Čas ani baterky, nic. Je to za chvíli chcíplo. Jo. Jdeme dál. Piče, to bylo kovový. Já myslím, že to byl jenom... Chlap dovnitř, nějaký Martina postavu. To nakoukal, pak se možnou. A vidí, jak mají ven. Já mám plánu úplně všude. Vidí. Tady to je fakt ale hnus. Já jsem tam koukal. Mám rád výšky. To to takovou tak nevypadá. Tady je líheň. Líheň, bůj. Nevím čeho. Tam mrtvo. A ty tam rád. Kurva, když jsme hospodali zlo tady. A ty kdo? Kapy. A kdy? Ale teď měli